Čau lidi, já vás vítám u mého dalšího videa a dneska to bude společně s Neomim. Čau čau. Hrajeme Bed Wars a bude asi mapa do oblak. A máme taktiku, že si uděláme nějaký slušné věci a pak to půjdeme nějak... Nebude Čína. Nebude Čína. Ne, já ne. Bude do oblak. Jo, bude dobře. A to je taky dobrá mapa. Tak jdi na bronze, jo? Jo. A Šťabajz na mě něco chtěla? Jsem ještě bajzno. Jo. Když se nezblázní. A tentokrát si řekneme, že jdeme rašovat bédy, ano. Tak jdeme Žádný šlape. goldy. Žádný goldy. Tak bez goldu. Tak si nebudeme dělat ty věci, no. Ne, nebudeme. Neumím měnit taktiku, to nevadí. Neumím takový taktikář, víte co? Jo. Vy jste viděli, kolik jsem vymyslel už taktik na Andoře, ty krásy. Bych ani nespočítal. Greeni nemají. Mě schodili. Já jdu na nikoho. Já jdu na jelony, zkusím. Blue to jsou. Jo, jsem tam. Easy. Oni jdou teďka na nás, na 100%. Jára má ten. Jdou na nás. Mára má KA. Teda anti-knockback, sorry. Že si rychle koupím tyčku, ať to zkusím ubránit. Děláš si srandu. Co se stalo? Ten tady lítá. Fakt, jo, lítal no. To mám si na videu. Děláš si srandu. Co to je za hackery, kámo? Ty nikam nepůjdeš. Mě Jo. zhodil. Nezhodím má anti-knockback. Takže ho nezhodíme. No ne. Kámo. To bude trošku těžší. Vezmu si major, zkusím ho killnout, jo? A vezmu tady nějaký kruh, že? On nám nedá bedu. No jasně. No je dobrý. Jsem slyšel, jak tady praská sklo. Už jsem tady plašil. Že ty jsi zničil jednu bédu. Jo. Těch blue a oni jsou teďka na mě naštvaní celkem dost. Kámo, ty jo. Tak a jdem na nich. Jelouny, tam hlavně nechod na jelouny. Já ho jdu zabít. Ten nás tady nebude kempit. Tak ten má dobrou K, tak toho mám na videu. Takže pohodka. Easy. Jo, no. Ten chat, kámo. To je v klidu. Prostě musíš umět. Tak tohle bude moje nejdelší XP, co jsem kdy měl. Asi. Já mám ještě jednu straničku. Já za náma zahradím bloky, aby mě neodhodili. Tak to jo. To jo. To je dobrá sranda. Jo. Čím co jsem si udělal? Čím aby mě nemohli odhazovat. Tak já si taky udělám. Mhm. Dobrý. Takže já se s vámi loučím od toho videa, bylo tady další killení a zatím